ty doma. Sípá ti to! Sípá ti to! Na hrdku, byste mi chtěli pocát! A tady proto to máme takový dáreček! Pandu! Já jsem ovládat sípalil! Že jenom nejlepší. Já, jako nejlepší. Všechno máš k tam. Ty vole, máte helium, jo. To jsem tu sletit, ty vole. Zdrák, ty vole. Tej kancelář, ty vole. To je tu ne. Ale to prohořilo, jsem to říkal, ty vole. Jo, kancelář. Ahoj. Dobrý, to vydám. Je tam pracky na nějaký tlačík, tak jdeš v práci. A já jsem hodil o to. Pozor Ludva? Jo. Pozor Ludva na rozky. Myslím si to. To je kancelář, víš to, no. Pim, ty vole, možte pim. Ty vole, nemotal do toho. Dobrý. Ježiš, tady to kouří spod prdele, ty vole. To je myslel, musíš pořádně se nasrát a aby to vlítlo ven? Nehoří to, ty vole. Co, to nevadí, ne? To vypadlo, ty. To váleček, ne? To mají svý váleček. To by já už koupil nejlepší tam. Já jsem věděl, že co vymyslí si já uvěděl. Tak celý tvoje, já jsem viděl, že tomu chvál. Jsi musím do práce. Tam kancelář. Co ty tam můžeš hejbat, ty? Na vole, teďka nejezdí. Ahoj. Ahoj.